Zdravím, jsem Marianne Williamson. Je skvělé, že k vám mohu dnes promluvit v rámci velkého summitu o flow, řečí kurzu zázraků. Myšlenka získává na síle, když se sdílí. A dnes mnozí sdílejí duchovní metafyzické principy způsobem, který je ve velkém kontrastu se všemi dramaty, chaosem, degenerujícími trendy, k nimž dochází ve světě, v němž žijeme. Je to téměř, jako by zde byly dva paralelní vesmíry. Existují oba zároveň. Na jednu stranu dochází k rozkladu. Zvedá se vlna diktátorských pravicových režimů a protidemokratických sil. Je to velmi skutečné a stahuje to ty nejosvícenější pilíře socioekonomických a politických řádů, na jejichž tvorbě lidé tak tvrdě pracovali v zájmu svobody, demokracie a podobně. Na druhou stranu se ale rodí něco nového a toto toužebné úsilí je všude. Nevychází z žádného konkrétního místa na zemi, nevychází z jednoho národa, nevychází z jednoho náboženství, vychází z čehosi hluboko v lidském srdci. Je to evoluční vědění, i když na nevědomé úrovni. Děje se totiž to, že lidská rasa kolektivně vykazuje vzorce chování, které jsou málo adaptivní pro přežití našeho druhu. Zjednodušeně řečeno, příliš bojujeme a systematicky ničíme své životní prostředí. Jako děti jsme se učili o evoluci a o tom, že když nějaký druh dospěje do stádia, kdy je jeho chování málo adaptivní pro jeho přežití, něco se stane. Druh se buď vyvine, zmutuje, vydá se jiným směrem, nebo může vyhynout. Mnoho skvělých civilizací v minulosti narazilo a schořelo. Nám by se mohlo přihodit totéž. A když mluvíme o degradujících trendech dnešní doby, nehovoříme jen o jedné kolabující zemi. Nehovoříme o jediné kolabující civilizaci. Mluvíme o skutečné hrozbě globální katastrofy nevídaných rozměrů, jakou lidstvo na této planetě ještě nikdy nevidělo. Existuje však i jiná možnost. Je zde evoluční směr. Je zde tento alternativní vesmír, v němž se lidé napřahují po něčem novém. A ta novota, po níž se lidé natahují, je vlastně něco velmi, velmi starého. Protože ve skutečnosti se jedná o naši pravou podstatu. Je to protiklad chaosu, je to harmonie. Je to protiklad strachu a nenávisti, je to láska. Je to protiklad násilí a války, je to hluboký mír. Vnitřní i vnější mír. Můžete tomu říkat flow či plynutí, můžete tomu říkat příroda, můžete tomu říkat Dao, můžete tomu říkat odvíjení boží vůle. Lidé tomu říkají různě. Nezáleží tolik na tom, jak to nazveme, ale záleží na tom, že to nějak nazýváme, protože to žije v nás všech. Jsem studentkou kurzu zázraků. Kurz zázraků je jedním z popisů vesmírných principů. Pravda je jediná, ale je vyjádřena mnoha různými způsoby. Vyjadřuje ji mnoho různých náboženských systémů, mnoho různých duchovních i filozofických systémů. A někdy jsou ty systémy letité, ale všechny mají co dělat s pochopením, že je v nás pravda. Máme ji uloženou v srdci. A nejen, že to je nesporná část toho, kým jsme, ale jde o to, že jsme všichni naprogramováni. Všichni v sobě máme vštípený navigační systém. A tento navigační systém nás nejen propojuje s láskou, která je základní pravdou toho, kým jsme, a když si to přejeme, vede nás a osvítí naši mysl, abychom věděli, jak plynout s rozvíjející se vůlí této lásky. Ve společenství anonymních alkoholiků se tomu říká vědomý kontakt. Ale na naší planetě došlo k tomu, že lidstvo ovládá myšlenkový systém založený na strachu. Tento systém založený na strachu ovládá planetu již velmi dlouho. Duchovní pravda toho, kým jsme, je láska.
Ale od chvíle, kdy se na této planetě narodíme, se učíme myšlenkovému systému bez lásky. Tento systém nás vnímá jako bytosti navzájem oddělené, spíš než v jednotě s ostatními. Vnímá nás jako oddělené od božského zdroje. Základem flow či plynutí je myšlenka, že jsme sem odněkud připluli. Není to tak, že bychom prostě přistáli na této planetě. Myšlenka duchovního plynutí spočívá v tom, že fyzické zrození není začátkem, ale pokračováním našich životů. A fyzická smrt není koncem, ale pokračováním našich životů. Jsme doslova myšlenkami v mysli Boha. Plyneme z božského zdroje a naše životy jsou harmonické, pokud zatímco jsme na této zemi, dovolíme lásce proudit do našich myslí skrze mysl Boha, či jakkoliv tomu říkáme, a pak ji necháme, aby se z nás šířila. Je to velmi rozdílný způsob vnímání sebe sama, než co nás učí svět. Svět nám říká, že jsme oddělení a že žijeme v tělech, jimiž to končí a která jsou námi. Myšlenka duchovního plynutí spočívá v tom, že ve skutečnosti neexistuje místo, kde mé skutečné já končí a že neexistuje místo, kde vaše skutečné já začíná. Spíše základ mého bytí proudí ze mě ven do nekonečna a spojuje se s vámi. Myšlenka o oddělenosti našich bytostí, oddělené egoické já, se dá přirovnat k vlně oceánu, která si myslí, že je oddělena od ostatních vln. Zamyslete se nad tímto. Když se považuji za vlnu v oceánu, která je oddělená od ostatních vln, jak bych mohla nežít v neustálém strachu, že zaniknu, že mě nějaká jiná, větší vlna převálcuje? Ale když místo toho pochopíte, že v tomto flow není místo, kde jeden začíná a druhý končí, pochopíte, že jste jedno s oceánem. Pohnete se, pohne se oceán. Oceán se pohne, pohnete se vy. A síla oceánu je ve vás. Ale když se tak nevidíme, když nevidíme, že plyneme z božského zdroje a že plyneme jeden do druhého, je velmi těžké prožívat mír ve vlastní kůži. Je velmi těžké žít na této planetě bez pocitu neustálého ohrožení. Strach je klást se tím, čím je tma ke světlu. Tma není něco. Je to absence něčeho. A tmy se nezbavíte tím, že do ní budete bušit holí. Tmy se zbavíte jedině tak, že rozsvítíte. A strachu se zbavíte jedině tak, že se vnoříte do lásky. A v každé situaci, kde jsme ochotní rozšířit své vnímání za chaos světa k hlubší pravdě srdce každého člověka v každé situaci, pak se svět zázračně otevře. A když říkám, že se svět zázračně otevře, co tím myslím? Znamená to, že situace, které byly poškozené, se začnou uzdravovat. Tam, kde byl problém, na něm lidé dokáží pracovat. Znamená to, že když se něco rozbilo, spraví se to. Znamená to, že když se něco rozpadlo, zacelí se to. A plynutí zacelení, plynutí přírody směrem k zahojení, o to dnes běží, protože žijeme v době, kdy se tolik věcí rozpadá. A to, co skutečně chceme, je opravit svět. Proto lidé v zemědělství mluví tolik o tom, jak napravit škody, které jsme na zemi napáchali. V nejvyšších diplomatických kruzích se mluví o tom, jak napravit vztahy mezi národy. Jak zahojíme zlomená srdce těch, kteří jsou traumatizováni. Jak napravíme celosvětovou společnost, která je rozpolcená na základě socioekonomických skutečností, které nejsou v souladu s tím, čím skutečně jsme? To je naše evoluční alternativa a je to jediná alternativa oproti neudržitelné budoucnosti lidské rasy. Všichni to chceme zažít. Všichni chceme zažít napravený svět. Nikdo z nás nechce zažít konec všeho za nezměrných globálních katastrof. To nechce nikdo z nás. A zdá se, že právě teď dochází ke kolektivním nápravám.
Jak jsem řekla, neděje se to na jednom místě a není to omezeno na jediný region, spirituální směr, náboženství či filozofii. Všichni to vnímáme. Už jen to, že jste tady, to, že nasloucháte těmto řečníkům, znamená, že něco ve vás ví, že kolektivně tvoříme nový svět. Kolektivně společně tvoříme nové možnosti na planetě. A jak to uděláme? Začíná to u nás. Slovo religio znamená znovu spojit. Můžete být nábožensky založení, ale také nemusíte. Ale ať je vaše cesta spojená s konkrétní náboženskou doktrínou, nebo je duchovní, ale ne náboženská, ať jde o meditaci či o zvědomění, které se neváže k žádnému duchovnímu konceptu, vždy jde o hledání souladu s pokojem v našich vlastních srdcích. Francouzský filozof Blaise Pascal řekl, každý problém na světě se dá rozpoznat jako něco, co pochází z lidské neschopnosti sedět potichu o samotě. Začíná to tedy s naší schopností být potichu. Možná se u vás jedná o modlitbu, možná o meditaci, možná se ve vašem životě jedná o nějakou formu jednoduché reflexe. První věcí, o níž chci hovořit, je moc rána. Nikdy jsem neviděla žádnou náboženskou či duchovní cestu, která by nezdůrazňovala moc rána. Nezapomeňte, že flow je opakem vřavy světa. Když se tedy ráno probudíte a natáhnete do sebe všechno to šílenství, chaos, stres, bojování a to všechno, čím dnes svět překypuje, nemůžete v takovém stavu plynout dnem. Nedojde k tomu, protože jste celý neklidní. A tak je dnes naladěno mnoho lidí. Jsme odpojení, neklidní, plní strachu, deprimovaní, ztracení v této bouři všech těch traumat, v nichž se svět nachází. Ubráníte se tomu tak, že najdete samotné základy svého bytí. V Novém zákonu křesťanské tradice Ježíš řekl, že můžete postavit dům na písku nebo na skále. Když postavíte dům na písku, přijde vítr, přijde déšť a váš dům spadne. Ale když postavíte dům na skále, pak přijde vítr, přijde déšť a dům stojí pevně. Vaším domem je vaše nervová soustava. Vaším domem je vaše osobnost, vaše psychika. Postavit dům na písku znamená, co se dnes stalo. Vždycky se upínáte na to, že by věci měly být jinak. Prožíváte křivdy, potřebujete, aby byli lidé a politici jiní. Vše potřebujete jinak. To je opak flow. Neustále se po něčem pachtíte, neustále bojujete. Když si postavíte dům na skále, stavíte ho na tom, co je věčné, co se nemění. A nemění se to, že jste připluli z mysli Boha, z božské posvátné podstaty, zdroje, jakkoliv to nazýváte, a jste na této zemi, aby vaše tvořivost, vaše produktivita a vaše láska mohla plynout do světa a do životů ostatních. Pomocí myšlení se tam nedostanete. Na to máme meditaci. Na to máme mindfulness, všímavost. Tehdy vaše mysl doslova vysílá jiné mozkové vlny. A nevím o žádné cestě, která nevyzývá alespoň k 5 minutám něčeho podobného. Když se ráno probudíte a ihned jdete k počítači, telefonu, novinám, zprávám ze světa, přeji vám hodně štěstí. Jen do sebe totiž natáhnete to vědomí vřavy a zranění a museli byste mít velké štěstí, abyste předpolednem nebyli v depresi. Ale když se ráno vzbudíte a než uděláte tyto věci, otevřete knihu, vykročíte na cestu, jakoukoliv cestu ke stišení mysli, která vás oslovuje, najdete soulad. Anonymní alkoholici ten soulad nazývají vědomým kontaktem. Dosáhnou ho pomocí modlitby a meditace.
pak vaše nervová soustava začíná ze zhojené pozice. Právě to je odpočinek. Nestačí odpočívat jen fyzicky. Odpočinout si musí i mysl. V kurzu zázraků je věta, kde se říká: odpočinek, jenž hledáte, nenaleznete ve spánku, nýbrž v probuzení. Probuzení z šílenství světa, který neustále vnímá vinu v druhých. Nic nikdy nestačí. Lidé nejsou dost dobří. Lidé by měli být jiní. Navykli jsme si útočit a dívat se na svět a neustále soudit druhé. Nejen, že to děláme druhým, ale děláme to i sami sobě. Absolutní flow je odpuštění. Absolutní flow znamená, neomezím své vnímání na to, kdo komu co udělal. Říše toho, kdo komu co udělal a co se děje ve světě, je jako těžký závěs, za nímž se skrývá úplně jiný svět. Svět souladu a míru. A přestože žijeme v tomto světě, můžeme se odebrat do této říše souladu a míru pomocí meditace, modlitby, uvědomění. Alespoň na 5 minut ráno, tak, jak vám vaše cesta velí. A pak jste v souladu. Jdete do světa a vezmete sebou klid, který jste zde našli. A neexistuje vyšší flow, než plynout s tím, co považujete za svoji dharmu. Proč jste tady? Nejde jen o novou identitu, ale také o nové poslání, nový smysl, novou funkci. A tou je to, že vaše láska vám proudí v každé situaci, takže pomáháte opravit svět. Všichni víme, že nejnáročnějším flow jsou vztahy, protože lidé jsou poškození. Ostatní, stejně jako vy, i já. A tak se většina z nás často neřídí svým nejlepším já. Ne vždy se necháme vést naším uzdraveným já. Často se necháme vést naším zraněným já. A bohužel, jak se zdá, ty vztahy, které vyvolávají naše nejzraněnější já, jsou ty, na nichž nám záleží nejvíce. A to může být těžké. Zjišťujeme, že od sebe lidi odstrkujeme. Zjišťujeme, že jsme se zostudili nebo zahanbili, že jsme nedokázali přitáhnout dobré věci, či jsme si přitáhli příležitosti v osobní i pracovní oblasti, ale pak jsme je podryli nebo jsme se sabotovali. Špatně jsme si vybrali, pokazili jsme to nebo něco podobného. Dost to bolí. Ale víte co? Vesmír plyne tak, že dochází vždy k novým začátkům. Pohleďte na přírodu. Příroda je nekonečně tvořivá. Příroda i vesmír sám, to je rukopis Boha. Stále dochází k novým začátkům. Ve skutečnosti je každá situace vztahem. A flow života spočívá v tom, že když pochybíme ve vztahu a podíváme se, co se stalo, převezmeme zodpovědnost za své chyby. Když jsme k sobě upřímní, vykoupíme svá srdce a napravíme vše, co je možné, vesmír plyne k další věci. Kurz zázraků říká, že zázrak je posun ve vnímání od strachu k lásce. Zázraky se dějí přirozeně a jsou vyjádřením lásky. Kurz zázraků také říká, že zázraky jsou přirozené. Když k nim nedochází, něco je špatně. Vesmír je mysl Boha, v níž se neustále něco odehrává. Je to jedno velké flow něčeho krásného, následované něčím krásným, následované něčím krásným. Víte, co tomu brání? My. Příroda plyne. To my neplyneme. Právě proto je chůze v přírodě tak užitečná. Pohled na krásný západ slunce. Pohled na zvířata. Pohled na miminka. Pohled na moře. Víte, existuje vesmírný řád. Můžete ho nazývat, jak chcete. Ale díky němu se planety točí kolem slunce. Žalud se stává dubem,
Plod se stává dítětem a z poupěte vzniká květ. Mluvíme o flow. Ale víte co? Je jasné, že vy a já to nedokážeme. Neumíme to zařídit. Vy a já nemáme moc změnit žalud na dub. A poslouchejte toto. Duchovní myšlenkou je to, že příroda nejen ví, jak změnit žalud na dub, ale ví i to, jak toho, kým jste teď, změnit na toho, kým být můžete. Jako by existoval božský architekt. My jsme stavitelé, ale nejsme architekti. Když se snažíte být architektem i stavitelem, váš dům se nikdy nestane vším, čím by mohl být. Ale když pochopíte, že existuje božská architektura, můžete si stáhnout její plány, mohou do vás plynout kdykoliv. I když nedostanete kompletní plány, získáte tu část, kterou potřebujete znát v kteroukoliv chvíli, kteréhokoliv dne. A když se jimi řídíme, když je vnímáme jako božské vedení, můžeme tomu říkat intuice či vize Ducha Svatého. Na názvu vůbec nezáleží. Jde o to, že zde je. Kam chceš, abych šla? Co chceš, abych dělala? Co chceš, abych řekla? A komu? To je modlitba mystika. Není to, musím zjistit, co chci. Musím zjistit, co dělat. Musím to vše naplánovat. To je cesta vřavy a rozlámanosti. Je to cesta strachu, napětí a úzkosti. Cesta mystického flow je použij mě. Lásko, použij mě. Láska je flow. Víte, v žalmu knihy moudrosti, židovské knihy moudrosti, se říká, že nad každým stéblem trávy je ohnutý anděl, který šeptá. Rosteš. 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 Vždycky jsme voláni, vždycky jsme zváni a ano, vždycky narážíme na překážky. Vydáte se cestou strachu? Cestou napětí, šílenství, chaosu? Můžete, takový je svět. Ale existuje i jiná možnost. A v každé chvíli si sami vybíráme, který svět budeme obývat. Zda svět lásky, či svět strachu. Vybíráme si to vědomě, či nevědomě. Ale vždy si vybíráme. Chcete otevřít srdce a nechat lásku z něj proudit do srdcí ostatních? Víte co? Bude proudit zpátky a dojde k zázrakům. Ráno se uzemníte, začnete mít otevřenější srdce a začnete dávat víc. A všechna ta láska bude proudit v modlitbě a meditaci z boží mysli do vás a bude proudit ven. Všechno možné začne fungovat. A situace, které nefungují, se začnou spravovat. A místa nouze se změní na místa hojnosti. Můžete tak žít. Je to jiný způsob žití. Nebo můžete následovat svět. Co se děje, když nenechám lásku, aby z nás proudila? Jsme zranění, jsme podráždění. Všichni máme nějaká zranění. Obvykle z dětství. Někde se tam něco v nás pokazilo. Obvykle proto, že jsme si nevytvořili vztah k některému z rodičů tak, jak jsme měli. To vše již teď víme. Někdy se něco stane ve chvíli, kdy neumíme dávat lásku a připadá nám, že naše potřeby nejsou naplněny. Ale měli bychom to v takovou chvíli požadovat? Existuje pomoc, kterou máme k dispozici. Někdo tomu říká Duch Svatý, někdo tomu říká regulace myšlení, někdo prostě příroda. Stište se. Propojte se znovu s tím tichým místem v sobě, které je věčným zdrojem nových možností. Je jako GPS. Když špatně zabočíte, GPS se okamžitě a automaticky znovu skalibruje na jinou cestu. Vesmír nefunguje pomocí vřavy a tvrdosti. Funguje skrze přirozené plynutí, stejně jako my, když jsme s ním spojeni.
Za prvé, ranní ticho. Za druhé, jak vnímáme vztahy. A vztahy jsou součástí každé situace. V kurzu zázraků se říká, že každý vztah může být posvátné setkání. Zkuste toto. Dělejte to 2 minuty denně. Je to tiché. V průběhu dne někoho potkáte. Může to být osobní setkání, nebo ho vidíte přes Zoom, na tom nezáleží. Podívejte se na něj a v duchu si řekněte: láska ve mně, zdraví lásku v tobě. Láska ve mně, zdraví lásku v tobě. Láska ve mně, zdraví lásku v tobě. Nevěřím, že to budete dělat 2 minuty denně a nebudete šťastní. Proč? Protože když toto děláte, umístíte se do proudu lásky a používáte mysl k tomu, k čemu byla stvořena. Jsme na této zemi, abychom se navzájem milovali. A všechny problémy vycházejí z toho, když to zapomeneme na úrovni jednotlivce i společnosti. Láska ve mně, zdraví lásku v tobě. Lidé nám někdy ublíží, ale i tak si můžeme zvolit lásku. Můžeme si říct: moje ego je jako honící pes. Vždy za mnou přijde se sebemenším důkazem viny mého bratra. Vidíš, co udělal? Slyšela jsi, co řekla? A pak se do toho pustíte. On řekl tohle, ona řekla tamto, blá, blá, blá. Nenajdete v tom štěstí, ale můžete to dělat. A nejspíš přesvědčíte ostatní, aby s vámi souhlasili, že vám ten člověk ublížil. Můžete tak žít, ale není v tom žádné flow, klid ani štěstí. Místo toho si můžete říct, že chcete žít v tom druhém vesmíru. Chci žít v tom paralelním vesmíru. Chci žít ve světě, kde rozšiřuji své vnímání za hranice toho, co mé smysly říkají o jejím výrazu, o tónu jeho hlasu. Chci rozšířit své vnímání na pravdu, kterou zná mé srdce. A mé srdce ví, že je pravda, že ten druhý je také milovaným dítětem Boha. I jeho jsem vyslala mysl Boha. A někdo ho asi hluboce zranil, takže neukazuje svou lásku, ale ta tam je. A když jsem svolná jen vědět, že tam je, pak ji dokážu cítit v sobě. To nemusí nutně znamenat, že s ním musím zůstat v místnosti. Neznamená to, že ho musím volit. Ani že s ním musím zůstat v manželství. Ale znamená to, že můžu znát tu pravdu, což mě změní a pozvedne mne nad vřavu a chaos světa. Jako když jste v letadle a jsou tam turbulence a pilot přijde a řekne: vyletíme výš, abychom přeletěli nad těmi turbulencemi. Klidné vody jsou hluboko. Když se ponoříte hodně hluboko do oceánu, jeho vody začnou být velmi klidné. A když vystoupáte hodně vysoko na nebi, je tam klid. Letíte nad turbulencí nebo letíte pod ní? Tak to je. Můžete to nazývat, jak chcete. Je možné to nazývat nebem. Ne po smrti, ale tady a teď, protože tím je vědomí naší jednoty. Je jim vědomí, že ve skutečnosti neexistuje místo, kde já končím a vy začínáte. Kurz zázraků říká, že nejsvětější místo na zemi je tam, kde se prastará nenávist stala současnou láskou. Prezident John F. Kennedy řekl: ukončíme válku, nebo válka ukončí nás. Nemůžeme pokračovat tak, jako dosud. Nemůžeme se k zemi chovat tak neúctivě. Nemůžeme zacházet s ostatními tak nevlídně. Něco se musí změnit.
A to, co nás změní, začíná každé ráno v našich srdcích. Vězte, odkud jste přišli. Vězte, že váš duch připlul z božského zdroje. Vysílejte před sebe svoji lásku a žádejte, aby plynula do života druhých. Myslete na všechny, s kým se dnes setkáte, na každého, koho uvidíte, na každého, o kom nevíte, že ho uvidíte. Žehnejte jim, než se setkáte, než jdete do jakékoliv situace. Žehnejte všem, než tam jdete. Vysílejte lásku na neviditelných letadlech, ještě než vkročíte do místnosti. Protože když z vás proudí láska, přesahuje rozměr času a prostoru o tisíce a tisíce mil. Když na někoho myslíte, vyšlete lásku. Nechte ji plynout. A dojde k tomu, že váš život se začne napravovat. Všechno bude o něco snazší. Situace, které nebyly v pořádku, se napraví. Začnete si do života zvát lidi, kteří vám pomohou tam, kde potřebujete. Povedou vás tam, kde potřebujete vedení. Budou vás milovat tam, kde potřebujete být milováni. Vaše drsná místa začnou být jemnější. Místa, kde strádáte, kde ovládáte, kde jste negativní. Vše se začne sklidňovat, protože vaše rány se začnou hojit. Začnete být skutečnější, autentičtější. Začnete být upřímnější sami k sobě, stejně jako k ostatním. A ano, nejspíš přijdou chvíle, které budou náročné a těžké, protože vám bude nastaveno zrcadlo. Protože aby se věci uzdravily a odešly, musí se projevit. Je to všechno součást cesty. A možná začnete vnímat celý život jako modlitbu, ať se již modlíte nebo ne. Začnete více vnímat přítomnost něčeho, co přesahuje hranice tohoto světa. Nazýváte to posvátným nebo svatým. Zkrátka to nazývejte skutečností. A budete žít mystickým způsobem. Mysticismus je jednoduše řečeno cesta srdce. Jak jsme říkali na začátku. Je to tam, kde válku nahradil mír, kde násilí a nenávist nahradila harmonie a láska. Je to tam, kde vinu nahradilo požehnání a kde odsouzení bylo nahrazeno odpuštěním. A jestli jste jako my ostatní, nebudete tam asi neustále. Já rozhodně nejsem. Ale někdy se tam dostanete. Možná se tam dostanete častěji než doposud. A časem se z toho stane pravidlo a ne výjimka. Osvojíte si myšlenku, že v životě ve skutečnosti nejde o zranění, ale spíš o přirozené plynutí. A že to přirozené plynutí je láska. Stane se to pro vás skutečností. A bude to pro vás požehnáním. A bude to požehnáním nejen pro váš život, ale i pro životy všech kolem vás. Nejen, že tento zázrak zakusíte, ale budete zázrakem v akci, protože vaše láska bude proudit do životů ostatních. A budete vědět, že spolu s miliony lidí po celém světě jste spolutvůrci nových možností pro lidstvo. A země se zahojí. A my odložíme zbraně a vezmeme do rukou radlice. A začneme se znovu smát. Začneme znovu zpívat. A svět se obrátí k lásce. Jsem Marianne Williamson. Bylo mi potěšením být součástí této nahrávky, tohoto summitu, této konverzace, tohoto pole možností, které začíná novou konverzací. Doufám, že se znovu uvidíme, ať již na stránkách marianne.com či kdekoliv jinde. Zdravím vás. Bůh vám žehnej.